Takže základ tvoří původní starý rámeček pro šuplíky, vyřezaný, upravený, aby se tam dal přidělat. Tohle to jsou ledky oranžové na podsvícení čudlíků. Je dobré je třeba zastínit ještě něčím, protože svítí víc než klasický podsvícení, ale napojený jsem to měl na podsvícení přístrojovky, aby se to dalo regulovat. Nahoru do rámečku se usadí tahle ten díl, který je taky součástí rámečku, zapadne tady do zobáčku a jenom se zacvakne. Samotný rámeček s tabletem se nasune pod tenhle ten rámeček a tady v těch místech vlastně ho přimáčkne, takže ten vrchní rámeček nevypadne. Takhle se tam zasadí a tady se zajistí zápustnýma vrutama. Ovládací lišta je ovládací lišta je umístěna pod rámečkem. Tady má hranu, která se zahákne ze spoda za rámeček. A jenom se zacvakne. Drží tam vlastně silou tou vymezenou vůlí a přesto přijde přikryt řadící páky, který zabezpečí to, aby ta samotná lišta nevyjela nahoru. Při demontáži se sundá kryt řadičky a tady ze spoda zatlačit na tlačítko ASC a lišta se může vysunout. Jinak samotný tablet je na rámečku přilepený oboustrannou lepenkou. Je dobrý zvolit tablet s menším rámečkem. Napájení a vývody tady na té straně na boku, na té širší, aby byl dost prostoru pro vyvedení kabelu. Z tabletu jsou vyvedeny kabely na ovládání, na reset, aby se v případě resetu nemusel tablet vyndávat, zapínání, vypínání a home návrat zpátky. To už je nutné udělat manuálně, napájet to na desku. Myslím si, že to je vše.